Poštovní pobočka. Spojuji. Vyplácej se tady vklady na poštovní spořitelní knížku. Prosím vás, lečno, vyplácej se tady vklady na poštovní spořitelní knížku. Prosím vás, lečno, vyplácej se tady vklady na poštovní spořitelní knížku. Ano. No vidíš, teď jsem mi říkal, že je tady pošta. Že to vyplácej na knížku, se nic neděje, můžeme vyplout, hoď. Kam? Ale kam, sakra, chlape, dej se dohromady, přece. No, vzpomeň si na náš cíl, to se nenecháš kamaráda, sakra, na holíčkách. No, co chcem, no. Já nic nechci. A tak si, sakra, nevzpomenu, když přece jsme si to říkali, chci vybrat jednu libru knížky. Vybrat jednu libru z jedné knížky, ano. A tak co mě zlobí? Ano. Ano, aby si ze mě udělal blbce, až tam budem obřadovat. Tam dostáš takový formulář, ne, a ten vyplní. Ne, tak, ale musí... Já nechci formulář. Ale když člověk nevyplní formulář, tak nedostáneš libru, jasný? Jasný. No, tak to chodí, když se spoří, jasný? Jasný. Vyplní formulář, kde budeš vyžadovat jednu libru. A dáš ho tým mladý dámě, jasný? Já si panáka, jasný? Ježíš, nemáš na panáka. Panák nebude, dokud nebude libra. Jasný? Ale počkej, chovej se důstojně, teď začne úřední jednání. Ty počkej. Ale tak samičku nezlob. Buď fešák, no. Dobrý den. Chceš to, prosím vás, on by si chtěl vyzvednout jednu libru z knížky. Víc samé, pěkný. No, že si chceš vyzvednout libru. Tak si, panáka. Dej pokud, on dělá legraci. Dej nám formulářík, on ho podepíše. Co byste si přál, pane? Co bys si přál? Dobrý den. Chce víš náš dovolím, cíl, zpomeň se. Pardon, děkuji. Promiňte, prosím. Kdybych napsala dopis a poslala ho tak, aby ho vybrali ze schránky v 19.59, došel by do Tararingapatamu v pátek před 12:54, prosím vás? O které vybírání schránek vám jde, paní? Říkala jsem přece 19.59, nemýlím-li se. Ale teď seš to dejte nám ten formulář, že tady byli první. Když se sešeli, světělka blíkají.
Ale se uměří. Ale ničím se netají. A potom potají. Sakra, přestaň. Pod mě se slíkají. A neboj se, já to zprostě jenom zašeptám. A čí pak jsou to zádička? A čí pak je ta tralala? Ty si myslel, že řeknu prdílka, že? Pardon. Prosím vás, jak se jmenuje místo určení vašeho dopisu? Taralinga Patan. Já myslím místo, nebo kraj, nebo okres. Víte to? Moment. Taralinga Patan. Tararinga Patan. Nechte si ty svý vtipy. Taralinga Patan se nalézá v jižní, ne, v nejjižnější části Burmy. Jde nám ten formulář na tu libru. Malý moment, prosím. Pojď dál. Tararinga Patan. Tak si libru ze své knížky. Tararinga Patan. Já si libru ze své knížky. Tarara. Tak dovím se už jednou konečně, jestli dopis, který tady vyberou v 19.59, dojde do Tararinga Patamu. V pátek před 12. hodinou 54 minut, nebo se to nedovím. Ringa Patan. Paní, já se obávám, že vám tenhle dotaz nemohu zodpovědně... Já vám to prostě nemůžu říct. Ale vy jste jak štěnice, ta mladá dáma to prostě neví. Dejte nám formuláři, jeden slečno. Byl byste tak laskav a omezil svou pozornost na své vlastní záležitosti. Můžete mi to zjistit, prosím vás? Dovolte, jak si můžete dovolit monopolizovat pro své pozornost na čas úřadu, který má sloužit své veřejnosti. No prosím, si dovolit nemůžete. Ona chce vyvolat incident, anebo šlamastiku. A nebo co ona vlastně chce? Já mám docela běžný dotaz zde k veřejné instituci a nepřeju si, aby mi do toho někdo strkal nos. No, no. Prosím vás ještě jednou, jak se to místo jmenuje? Taralinga Patan. Bohužel není v seznamu. To bude nějaká autobusová zastávka v džungli. Musí tam být. Není v seznamu. Tu babu neodloupneš. A co vy byste si přál, prosím? Ona chce vyvolat incident anebo šlamastiku. A nebo co ona vlastně chce? Ale počkej, co to povídáš. Ta mladá dáma se tě roztomile ptá, jestli si nechceš vybrat tu libru, co máš na knížce. Pardon. A proč ta mladá dáma chce vybrat libru, co já mám na knížce? Prosím vás, dejte nám formulář, já ho donutím, aby to podepsal. Prosila bych vaši spořitelní knížku. Ale jenom podívej, ta čára životní, ta bude dlouho žít. Ale nepokoj, ta mladá dáma potřebuje tvoji spořitelní knížku. Jsi, ideální knížku. Ale pořitelní, dej jí knížku. O, spořitelní knížku, aha. Tam. Který z vás je pan Adams? Tady ten hezčí je pan Adams. Legrační jméno, Adams. Jako když okříkuješ Adama, Adam. Ona nevěděla, že jsem Adams. Ne, ona to teďka čte. A ví to ten, že jsem Adams? Už to jistá, že jsem. Ona myslela, že jsem Evans. Slyšná jsem Adams, já vám to dokážu, že jsem Adams. Já se Česko je Adams na mě. Ale neblázni si. Je to můžu stát před jako Adams. Ale slečny nemají v kanceláři, rádi Adamse. Je to. Ale mám rád slečny v kanceláři. To je mi pěkně vedená poštovní odbočka, jen co je pravda. Nikdo tady nezná ani nejběžnější poštovní předpis. No, vidíte, najednou to šlo. Vkladatel se musí sám podepsat a jeho podpis na formuláři se musí shodovat s podpisem ve spořitelní knížce. Stane se. Pojď. Tadyhle hezky se do toho dá. Udělej si místo. Tak. Co je to? Či je to klovouk? To je toho, jak tam seděl pod tím kloboukem u okna. Já jsem se sadil. Že mám pod tím kloboukem pleš. A jo, já už vím, jak on nám ji nechtěl ukázat. A jak jsem na něj pak zažidli, no. To je jeho klobouk. A jak to s ním dopadlo? S kým? No, jak nám nechtěl do pleš ukázat, kde je pochovaný.
ještě není, ještě zápasí. Taky ten klobouk ještě není tvůj. No, úplně, ještě pořád jeho. Ale já mám takový pořád, takový cizí pocit. No, no, protože to je cizí klobouk. A já mám ale přeci svůj klobouk. A ty pořád máš klobouk. A jak ne? No tady to je tvůj klobouk. Ale to je můj klobouk. No! A proč já myslel, že ho mám, že ho pořád vidím? Tak si... Tak si ho vem. Ale... Ne, ne, nechci ho si... A já ho budu mít takhle hezky na očích. Jo, tak pojď. Ale ten ti ohromně... Dej si ho, dej si ho, dej si ho. Ten ti slyší? A zkusí ho si... Počkej, jak mě slyší ten tvůj. A je... Taky seš fešák. Taky. Ale necháme to takhle. Takhle to necháme. Tak pojď. A teď se hezky, hezky se soustředí a podepíš. A to je? No, tyhle kvůli ty rybzač, co máme z krku. Ty rybzač, tak to je, ať mě dá to rybru. Ale bádi samičku, teď už se jenom podepíš. Hejte, prosím vás, udělejte tady trochu místa, vidíte, že kamarád se tady musí podepsat. On si totiž vybírá jednu rybru. Tak, samičku, hezky začni. No. Klidně, máš dost času, nedej se vyprovokovat, no, pomalonku, no, no. Oni myslí, že jsme ožali, víš? Jim to ukáž, je, hoku, ty nepíšeš ti přímo pitvat, no tak na samé, to pak nemůžeš chvilku udržet balans, podívej se na ten formulář, hoku, když ty máš tvrdá ústa. To je neslýchané, takhle do mě stokat právě, když píši důležitý dopis do Tararinga patam. Nemohla byste aspoň trošku zakročit z moci svého úřadu? Ale paní, teď on je dobrý, on je úplně v pořádku. Nic není v pořádku, naopak je to všecko úplně opačně. Uvědomujete si, že jste na poštovním úřadě, pane? No co mám dělat, že jsem na poštovním úřadě? Si snad mám zout botičky, nebo co? Klid, samé klid, nikdo nemá právo na tobě chtít, aby si zouval botičky. Hele, tadyhle se hezky zašprajčuj, tak. A vidíš, já ti přinesu nový formulář. Pro Krista pána, slečínko, dejte mi ten formulář. Halo. A je to opravdu vaše upřímné, toužebné a soukromé přání, abych si zrůl botičky? Já vám koupím panáka. Tečínko, prosím vás, dejte nám ještě jeden formulářík, jo. Pani, vy neslyšíte, že s váma hovořím? Jestli je to opravdu vaše soustavné přání, abych si zrůl botičky, tak... Kvůli vám já si zřiju všechny botičky, co mám. Krucifix, já jsem napsala botičky. Tak to škrtně. Láskavě přestaňte s tím už, ano, prosím. Ano, já přestanu, ale musíte pryč. Jděte pryč, paní, jděte odsud. Vemte si ty svý parafernály a dejte si to pryč. Já si totiž vybírám jednu libru, co to mám na knížce. Dejte to pryč, já potřebuju svý obchodní, moje jednání. Mějte, tak jděte pryč, když jsem vás varoval, to tam jste obsazeno. Samé, nech paníčku, už to bude. Zaslyšela jste? Paní, odvalte se. Jakým právem se můžete opovážit říci mně, abych se odvalila? Já! Berte laskavě na vědomí, že toto místo je určeno široké veřejnosti a já si zde vyřizuju důležitou záležitost. A vy tam dole. Vy si vybíráte libru? Nevybíráte, víte? Tak já zavolám policii. No tak, slečno. Ten formulářík. Před chvílí jsem vám už jeden dala. A dojdu pro policii. Ale Sáně, malovaný má zlata. Teď jsem tě v roku. Teď jsem si tě ale pěkně ohodnotil. A mám tě na dlaní jasnou Co je? Dostanu ten formulář, nebo ne? Tak, a to je poslední, který vám dávám. Hele, ty moc nevyskakujte, žížalko. Jste tady vy kvůli mě, nebo já kvůli vám. Takový jako jsem já, vám platíme gáži. Ne? Jste tady pro veřejný blaho občanů, ne? Abyste se tady na mě vytahovala, byla drzá a nastříví.
Já bych vás prosila, abyste si ušetřil své poznámky. A abyste se choval slušně. To by mě moc zajímalo, co by se tak asi stalo, kdybych si teďka stěžoval. Jen tak trošičku stěžoval na určitý místě, víte? To by mě moc zajímalo. Sam? Kam zmizel? Kam zmizel? Kam se zejkloval? Víte, před chvilinkou byl? Ježišmele. No jak sakra, co pak se na něj nemohla dávat pozor? Ty jsi přece jasně musela vidět, že má o kápku víc. Já budu týka schválně. Same! Samičku! Same! To je ale pěkný párek opilejch, obejdu ničemu flákačů, darmo jedu, darmo šlapu, budiš ničemu piškuntálu a kunďabu. To bych ráda věděla, co má na práci naše slavná policie, že tohle to dovolí. Pojď, co se nebojí. No, prosím vás, řekla byste tadyhle tý velice reformní paní, aby se přestala láskavě starat o úřední jednání dvou občanů, do kterých nic není. No, pojď, Samičku, hezky tady v klidu. Se do toho dej. Na, rozhejbej svoji pacinku, hezky. Tak, napiš Samuel. Tadyhle spíš. Spíš tadyhle. Tak, hezky, S. Tohle, S. Počkej. A já pořád na to myslím. Co pak? A kdo má ten můj? Kdo má co tvůj? No ten můj klobouk. A jo. No ty máš jeho. No. Toho plešací. Ale ty máš můj, no taky to. A já mám tvůj. No to je to v pořádku. Tak, Samuel. Není všechno v pořádku, když ty máš jeho a já mám tvůj. Tak můj, někdo musí mít. Ano, ano. Jestli jsem měl klobouk. Ale ty jsi měl krásný klobouk, slaměnej, prokousnutej. No ovšem, ten pes, jak ty si ho nakop, jak je potom. Ano, potom se. Jak záporzoval. Ale kam si ho mohl odložit? Jaký byl? Přejívej. A ne, ten pes, ne, ten to vím, že byl šedivý, starý pes, ale... Pes byl chlupatý. Ten klobouk jaký byl. No, přejívej, prokousnutý slavňák. Já vím, kde ho mám. Ta paní ho má na hlavě. Co má dělat? Probího. Probího? Aby ho nevěděl. Pardon. To není můj klobouk. Já ho neměl nadívat. Tak, už píšem. Už hezky píšem. Tak pojď tady, hezky Samuel. Já nemůžu. Proč? Já se nemůžu vohnout. A proč bys se nemohl vohnout? Vždycky, když jsem zklamaný, tak se nemůžu vohnout. No tak. No, ocho, mě tohle budeš povídat. No já znám. Já ti přinesu židli. Poprosím vás, rychle grličku, nebo štokrlík, nebo něco rychle. Co se stalo? Ale on je strašně zklamaný, on by se nám nepodepsal. Děkuju. Tak, Samíčku, hezky si hační. Tak, a je, ty nedokoukneš, víc? Ale dokouknu. Dokoukneš? Jo. Aha. No. To víš, že dokouknu. Ne, navoč mi tam, jo? Ano. Tak, sem si si vlastně lišáku. Tady je to útulnější. Ano, všem. A hlavně si tady nikdo nebude koukat do ruky. No. Je, samé. Ty máš pleš. No. Ale vlastně ne, ty nemáš úplnou pleš, ty máš tady takový malinký vlásky krátký. Mám? No jo. Vyprávěj mě o nich. A oni jsou takový jako, takový chmíříčko, co mají chachňátka na záštípcích, víš? Jako ptáčátka, jo. No, ale těploučky je to tady. To je zajímavé, že lidi mají kolikrát na vlastním těle takový místa, který sami nikdy nemůžou vidět. No, co pak? On je to někdy dobře, víš? Já si nebudu moc psát. Proč? Na mě jde klaustrofobie. Ježišmarja, co je to? Klaustrofobie? Ty když jsi třeba
v jeskyni a najednou začneš křičet. Honem, lidi, lidi, všichni sem ke mně, jsem tady sám. To je strašná představa. Pojď odsaď, pojď, pojď odsaď. Pojď, půjde mezi lidi. Půjdem, půjdem. No jo, my řekneme mezi lidi. A tady je ona. Nechtěl byste si donést štafle a psát si chvilku po stropě? A nechtěla, vy byste na chvilku jít do Tararingapatamu? Nechtěla bys to už jednou s tím rybáním přestát? Teďka, když se to kamarádovi tak hezky dařilo. Klično, vy jste to viděla, že se do něj rýpala. Vidíte. Ta paní do ničeho nezasahovala. No jo, ovšem, kdybyste tady nespala, nechrněla, možná, tak byste musela jasně vidět, že tady dávno chyjí. Osobnost, vedoucí, duch, prostě autorita. Tak, samičku, jsem jim to řekl. Tak, samičku. Tady je Pivnická poštovní pobočka. Prosím vás, pošlete nám někoho z chlapců. Ano, prosím, i hned. A vy si taky už nechte svoje uštěbační poznám. Tak ještě jedno slovo od vás nebo toho druhého a zavolám policii. Ale, ale, ale. Ona řekla policii. Ano. Vidíš? Tak. A máš toho, že věřím lidem. Policii bude. Ona. Na mě. No řekni jako chlap. Platí na mě policie. Ale nikdy, no. Nikdy. Kdo zná samýho, tak tohle ví, podepiš to. Policii. Mraky policajtů, hejna policajtů, no jako chlap řekni, platí to na mě. Ale nesmysl, tohle přece přejdi, důstojný mlčení, přece nechaj, no píš, no se. O tom ani muk právě, co my nebavíme. No právě, říkaj, ani muk a podepiš to, se necháš hodně. Kde si nebudeme vyžvaňovat, co my zbavíme. Jedě. Policii. Co je to? Jen to přejdi klidně mlčením a frkni tam ten podpis. Ty si pamatuješ tenkrát, jak si Poldové na mě, jo? Jo. Napravo ode mě, nalevo celá hromada. A neřekli tarara, ringa patám, tak nevěděli, kde zmlátil. Poslouchej, jo, teď to poslouchej. A zbyli po nich než ty stříbrný knoflíčky. Co tady nemají, jako pro štěstíčko, ty... Talismany. A hadry kosti a knoflíky. Tenkrát jsem ti to nechtěl říkat, ale až mi kolikrát bylo líto. No, a kolikrát my dva jsme přece sami holejma rukama přeci rozsekali celý policejní útvary. Na cimpr, campr. Pak jsme s ním asi sypali cesty a silnice vedoucí do šatla. Říkáte na cimpr campr? Na cimpr campr. A na cimprové a camprové. A na cimpfičky a campfičky. To ví, že tě mám prokouknutou, má zlatá broskvičko malá. No, no, tak si tu vyřiďte, co máte k vyřízení a jděte po svých. Asi jdou po tom klobouku a klid, my začínat nebudeme. My necháme jemu první ránu. Správně, protože my musíme být právnicky krytý. Ale pro jistotu... Je úplně vedle. Teď neví, kdo jsme kdo. Napíš Adams, ten bude koukat. Já nemůžu psát Adams. Teď já mám cizí klobouk, já nevím, jak se jmenuju. A jo. No, tak napíš Samuel. Samuel napíš. Počkej, Samuel. No, S. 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 S tam tam. S tam tam. Tararar. Počkej, neblází. Napiš S hezky, no, Samuel, ale nevím, malý, velký S, velký S. A jo, velký S. Ale počkej, co? Já to je velký. Malý, velký, napiš velký S, ale malý. Ne, počkej, ty bylo malý a teď velký. Ale ne, ty jsi napsal malý S, velký a já chci
Velký S, ale malý. Velký S, ale malý? Jedíš u nás, ty jsi úplně... Co? To... No, blbej nejsi, ale jsi dneska hrozně rozptýlený, no. Tak napiš začáteční. No, začáteční. No, no, začáteční. Řeknu začáteční. Začáteční. No, píš. Velký a ne tak... Začáteční velký S. Ale malý. A menší než no, máš to. No. To se dá objednat. Ano. Tady ho máš, koukej. On ještě není hotový. Krásný, už končí. Tak. Ty máš hezký konce, no. Samuel, pak přijde Amuel. No jo, já si dám nakonec L, aby mi neujela ruka, tak? A orientačně. Teď tam dáme L dvojitý. Amu, Samuel, no. Samuel. Jenom dvě L, tohle to je zbytečný. A Adams. A Adams. Veliký a takový štaflovitý. Tak. Adams. Počkej, tak. No, výborně. Adams. No. Adams. A mě už to nebaví. No i pokoj, teďka to necháme, teďka. Když se tak hezky rozepsal, to už je maličko. Adams, no. Adams. Pojď, Adams. Adams. No. Ty taky umíš být někdy palice. Dams? Dams. No, panečku, teď ti to šlo krásně. Ať ty puntičkáři. No, nějakou v sobě má to, neříkám, ale jinak prosím, úplně v pořádku. Pojď, dáme to tý mladý dámě, to bude koukat. Chudáček, aby šel na dovolenou po takový námaze. Že jo? Tak prosím, slečno, tady je formulází. Podepsaný. Je mi líto, ale na základě tohohle podpisu vám peníze vydat nemohu. Co to tvrdíte? Jak to dovolíte? Přece jste viděla, že se tady podepsal. To je přece jeho písma, račte srovnat Adams, Adams. To není jeden a ten týž Adams. A mimo to já ani nevím, jestli ten pán vůbec je Adams. Víš, no. Někdo někdy takovouhle mlvinu, vy jste říkal, že pejde jsi Adams, aby tam měl být? Když tohle není Adams, tak nevím, pane, ten profil, podívejte ty prsa, no, to je typický Adams. No, čude? No, co povolím, známej ve svým okrese. Proč nešel tedy na poštu ve svým okresu? Měl by to blíž? Se vám do toho, jste měl nějaký důvod, viď? A budou říkat, že jsem milionář, že si koně vybírat, druhý. Elavička. A potom jsme chtěli tichou poštu, aby on se mohl neustále podepisovat. Je mi velice líto, ale tomu pánovi ty peníze vydat nemůžu. Co budem dělat? Přijďte si zítra. Nebo radši pozítří. No jo, děvenko zlatá, ale on ty peníze potřebuje. Teď ne, dneska. Já mu je nemůžu vyplatit. No ale... Ale říkáš, že ti nemůžu nic vyplatit. No dobře, ale... Já je potřebuju jedno libro, jenom jedno, ne mnoho. Liber, jedno libro. No, slyšíte, co říká vkladatel? Chce jednu. Jednu libru, no. Hej, nutně potřebuju, jináč nám nikde nenalejou. Ovšem, taky máš na to právo, když se vyřídili všechny formality, prostě nemá nikdo právo nás připravit o naše právo. Na panáka. Dva. Podívejte se, ta slečna vám už řekla, že vám tu libru nemůže vyplatit, co? No tak to, jděte hezky domů jako slušný lidi a... Puste to z hlavy, co? Koukám jak blázen, co z nás dělá takový blbce. Ty, co už nám říkala? Ale on má právo na své peníze, pane inspektor. Ty peníze těsně nutně potřebuju. Jelikož však nevyhověl nutným předběžným zjišťovacím procedurám, nemá nárok na vybrání libry. A jak to jediná předběžná procedura byl jeho podpis. No, jste všichni viděli, jak se podepsal. A jakou mi to dalo práci? Prosím. No, nebo jste... Nebo se bojíte? To nikdo nedosvědčíte, že se podepsal?
Pani, to už se bojíte dosvědčit i takovou volovinu, že se podepsal? No to je s váma špatný, promiňte. Podívejte se, jděte domů. Přece vidíte, že váš kamarád v tomhle stavu není schopen, aby za sebe ručil, co? No, já na tom nejsem nějak zášlý. No právě, jděte domů. Já tady slavnostně prohlašu, že jsem si ty peníze ušetřil s největším odříkáním z děsně důležitých důvodů. Ano, já je znám. Z rodiny. Na panáka. Podívejte se vy dva. Seberte se a koukejte zmizet. Ne, já se rozlobím. Já se rozlobím. Jedná se tu s vámi se vší shovívavostí, tak se seberte, jděte domů a vyspěte se. Nebo se rozčílí. To bychom neradili. Tedy v tom případě okamžitě vrajte spořitelní knížku. Pan Adams by mohl ztratit, já mu ji zítra ráno pošlu poštou. No to nemůžete, to ne. To by jí dostala do ruky moje paní. A já to potřebuju teďka, ano, hnedka. Velmi nutně to potřebuju. Ano, na panáka. Prosím vás, jděte domů. Jděte domů a vyspěte se na to, no. Až se vyspíte, umyjete, oholíte, budete zase rozumní lidi, přijďte si tu svoji libru vybrat rozumným způsobem. A to nedostaneme. Ani za to naše marné snažení nedostaneme žádné odškodnění. Hele, berte na vědomí, že tohle to jen tak neprojde. Jděte domů. A za tohle bude někdo pikat. Jo, to se může stát. Třeba hned. Jestli vy dva se z plechu neseberete a nepůjdete domů. Prosím! Co chce? Já si myslím, jestli on nás tady nechce přímo zatýkat. Já platím celý daně. Já chci, aby mě zatknul celý policajt. Já s touhle půlkou nejdu, ať pošlou pro tu druhou půlku. Vás poslal pro tu druhou. Já bych prosil, ven oba, ven. No jo, ale já tu libru potřebuju. Prosila bych doporučeně. Jsem tak ráda, že jste odsud dostal ty dva. Já to teda řeknu, jo? Vy se mi moc líbíte. No. Jste jako kapka rosy, jako jahůdka. Jako z růže květ. Vážně? No, vážně. Já si myslela, že někdo jde. Já taky. Ale vy se mi opravdu dneska moc líbíte. No, jak už jsem říkal, jste jako kapka rosy. Jako jahůdka. Jako z růže květ. Vážně? Vážně. Běž a hezkým řekni svoje ultimátum. Běž. Já vám přišel říct, že vás dva mám prokouknutý. A co se týče toho vašeho ministra Poč, toho mám prokouknutýho taky. Počkej, nebreptej. Pan Adam, skladatel, se rozhodl, že podá horškou stížnost ministrovi Poč na to, jak s ním bylo. Co do jednání ledabilého a bez zájmu jistou veřejnou pracovnici. Která mě odmítla vydat libru, když jsem si ji uspořil. S knížky. A já ji důrazně potřebuju jednou pro vždy. Ano, ano. Tak
teďka aspoň víte, že jsme vás varovali a nemůžete nám to zapřít. Za tohle upozorňuju, že bude někdo sedět. Nelejte se vy dva. Jestli vy oba nezmizíte i s tou uspořenou librou, tak tu budete sedět přes noc. Říkám vám naposledy, palte! To jsou ale poslední peníze, co od nás vláda dostala.